Tomáši, prohra na Spartě, nejprve vraťme se k utkání, skončilo to bohužel 0-3. Tak 40 minut z naší strany špatný, jako soupeř, my jsme měli obavu asi ze soupeře, nebo já nevím vůbec, vždycky jsme byli o krok pozdě, oni nás motali u nás ve třetině, neměli jsme prakticky šanci. A ta třetí třetina už jsme zkusili hrát otevřenější hokej, zkusili jsme ji napadat a nějaký šance tam byly, trestní střelení samozřejmě, který jsme nedali, nebo který jsem nedal, ale je to škoda. No. Ještě se zastavím u té druhé třetiny. Střely na branku 20-4. Co tam bylo špatně? Ty jsi už to částečně pojmenoval, ale tam asi ta nehra kulminovala. Já, co bylo špatně, tak snažíte se klukům radit, jako co jak, ale soupeř byl všude o krok rychlejší, dravější, silnější a my jsme pořád jenom čekali v tom boxu u nás ve třetině a z toho jsme pozdě vyráželi do rohu, takže soupeř nás motal ve třetině, dělal s námi, co chtěl, střely, šance z toho měl, i velký šance, to nás podržel náš brankář a my jsme prakticky neohrozili soupeře v té druhé třetině, kromě té naší přesilovky. No. Na druhou stranu ta třetí vypadala dobře, tvoje trestné střelení a pak tam byla zhruba nějaká desetiminutová pasáž. Kdy tam byly šance ke skórování? Šance jak? Jo, to trestní střelení to mě hodně mrzí, protože za stavu 1-0 pro soupeře jsem měl trestný nájezd a mohlo to být 1-1, takže to si myslím, že nechci říct zlomový okamžik, ale určitě ten zápas by byl jiný, protože my jsme měli bod a hráli bychom nějakých, já nevím, 15 minut, 16 minut, takže to si myslím, že jsem já zkazil, ale bohužel no. Říkáš zkazil, vraťme se k tomuhle momentu, co bys třeba řešil teďka jinak, nebo co jsi tam teda podle tebe udělal špatně? Tak já jsem myslel, že se Honza Lukáš pohne, jo, že udělal nějaký pohyb, ale on si mě vyloženě ustál a já jsem byl předem rozhodlý, co udělám a udělal jsem to špatně. K tomu závěru, byla tam powerplay, ale už to spíš byla taková labutí píseň, souhlasíš? Tak ani ne, tak závary, tak labutí píseň, ono se to dobře říká tady odsud, ale i za tohohle stavu 2-0 jsme věděli, že když dokupem nebo dohážem prostě ten puk do toho brankoviště, kde by se to mohlo odrazit nebo něco, nebo nějaký závar před bránou, takže dáme gol na 2-1 a pak to může zase být úplně jiný, ale ani to se nám nepovedlo. No. Vrátil jsi se na spartianský led, byť ne v Holešovicích, jak jsi užil zápas z tohohle pohledu? Tak pro mě je to jiný zápas. Já jsem tady strávil 2 roky a mám tady spoustu kamarádů a ten tým je výborný a pro mě to byl jiný zvláštní zápas a musím pochválit hlavně spartianský kluky, protože oni mají výborný tým.